Je 8 hodin. Tak vstanou, budu se nasnídat. Půjdou k kuchyni, aby se nasnídal. Co budu snídat? Co si dám na snídalu? Nic s ním. Aha, rolík. Co dím máš, když si koupil jako rolík? Tady mi dědeček koupil rolík, to nic. Co si dám, rolík o salám nebo plivináček? Aha, plivináček. No, co snídaní? Neslyší hranavý šuma. No nic. Ty jsi snídaný. Dobré, mám plivináče. Dobré. Potom televize později. Tady je Plzeň a panorama. Je tam třeba 7 hodin. No, cítí vám je panorama. Ještě, to je náhodou, kde je krásný. Příště budeme mít dětičky, to je nebudeme babičky.